Klasické předkopávání je založené na práci napnutých spodních končetin a odrazu z přední části chodidla. Musíme dbát na zpřímený trup a práci horních končetin. Předkopávání bokem vychází z klasického předkopávání, kdy předkopneme prve jednou, potom druhou nohou a do dalšího políčka přecházíme úkopem bokem. U tohoto cviku je důležité, aby úkop byl prováděn rovnoběžně s žebříkem a nebyl prováděn obloukem. Tento cvik stále vychází ze předkopávání, ale pracujeme pouze jednou nohou, kdy noha provádí předkop a úkop a do dalšího políčka se přesouváme předkopem dané nohy. Druhá noha poté zůstává ve statické poloze. Tento cvik vychází z cviku předchozího, akorát zde kombinujeme práci pravé a levé nohy. U zakopávání je důležité držet vzpřímený trup, můžeme se i mírně naklonit dopředu a poté je také důležité, abychom pracovali z kolen a nepracovali z kyčle, aby to nevypadalo spíš jak skipping nebo něco mezi. U zakopávání bokem je nejdůležitější, aby holeně a chodidla nevybočovaly z osy těla. Při přehnaném provedení padají nohy do X a když chcete zachovat správné provedení, tak se můžete kopat patami do hnízdí. Zakopávání v rytmu 2-1 znamená, že na jeden zákop připadnou dva poskoky na stojné noze.